Vynudili jsme měli úplně totálně šílenou rvačku v křupovém krabovi. Všichni chtěli burger, ale nemohli mi ani jeden nechat. Stejně na tom nejvíc potom profitoval pan Krabs, protože ten je potom pořádný balík peněz. Vidíte ale u dalšího videjka, dneska tady máme další videjko zase ze SpongeBoba v Minecraftu, protože dneska bychom teda měli mít asi nejspíš finále, protože to vypadá na to, že bychom tady měli dneska udělat dva další úkoly, které jsou prostě posadí z těch šesti. Já jsem mega zvědavý, co nás dneska čeká. Na 100% dneska zajdeme za Sandy, která by se měla nacházet někde tamhle v té lokaci. A vůbec nevím, co bude to druhý, protože to je úplně až na druhé straně zátiší Bikin. Na to jsem mega zvědavý. Ale já to ani nebudu vůbec reálně moc zdržovat, protože si myslím, že je to úplně zbytečný to takhle nějak úplně totálně zdržovat. Takže se spíš podíváme právě na tu Sandy rovnou hned na začátek, rovnou tam k ní jdu. A já jsem mega zvědavý, jestli ten SpongeBob zmíní nějak texturu, když v podstatě budeme právě vevnitř v té Sandy její kopce, že jo, když tam vlastně není voda. No, uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že se vám bude videjko líbit. Pokud jo lidi, tak hoďte like. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram, který máte ještě teď tady pode mnou. A zároveň bych byl extra moc rád, kdybyste se třeba mrkli i na můj merch, který máte v popisku videjka. Nicméně tady už máme krásně Sandy, takže pojďme si pokecat s tou Sandy a zjistíme teda, co a jak se teď tady bude dít. Ježíš Maria, vám najednou zničili se i portla do nějakého to jejího zařízení a my nebudeme normálně řešit evidentně tam u ní vevnitř, ale budeme řešit tady něco s touhletou raketou. Protože ona mi řekla, že ona potřebuje zapnout asi 5 systémů na to, aby teda mumdáčko zapojili právě tuto raketu a vlastně potřebuje, aby teda fungovala. Což bude docela zajímavý, takže pojďme se o to nějak vrhnout, prý jsem dostal, ne počkej, já jsem nedostal žádný redstone, já jsem myslel, že mám nějaký redstone. No prý musíme zapojit nějaký tyhle ty systémy, abychom teda prostě rozjeli nějaký ty redstony a všechno fungovalo. Takže pojďme se do toho krásně vrhnout, takže... Vážně dělat takovýhle zvuky, ta škeble. Počkej, o co já vlastně teda teoreticky musím udělat? Pojďme zapnout tady tohle, co se schválně stane? Jasně, to sem přisune tady tuhle tu kolejnici, takže to je v pohodě. To tady máme tady u tohohle, to zapojí teda tady tuhle tu kolejnici. Ještě potřebujeme tady tuhle tu další, takže... Mám to? Ne, neděje se vůbec nic. Můžeš mi akorát vysvětlit, proč se nic neděje, kámo? Proč to prostě nechce se tam... Jo, počkej. Takhle, já už to chápu, protože vlastně jedním tlačítkem se to tam dá a zároveň potom tady tohle se zase dá pryč, ježišmarja, to začíná být složitý. Jo, hele, jasně, takhle já tam teda pošlu ten vozík a tím pádem já automaticky musím zmáčknout ještě to žlutý, počkej, hele, a žlutej, tak, jsem to podělal. Takže znova, hele, žlutej dáme, až se tam hodí ten vozík, tak, pojď, nice. Je to tam. Takže první systém je aktivovaný. Skvělý to je to, že se tam právě dali to nahoru. No dobře, jdeme teda na další systém, který by měl být asi nejspíš tady. Kámo, můžeš mi vysvětlit, co je sakra jako tohleto. Třeba teď vůbec ráně nevím, co to tady sakra je. Ježíš, počkej, hele, tady to je, že dolů nahoru, do strany nahoru. Jo, počkej, že to má být teda takhle. Takže já tohoto když otočím takhle, dolů, nahoru a do strany nahoru. Je to hotový? Oh, nice, navigation system activated. Skvělé, takže máme dva systémy hotový. Co tady ale máme dál, že má to vypadá fakt jako hodně složitě. Dobře, tak pojďme zmáčknout tohoto. Co se stane? Vlastně nic se nestalo, nebo já teďko fakt nevím. Dobře, nechám to teda aktivovaný, že co se stane, když já teda pošlu tady tohoto, ne, co se nestane teda vůbec nic, co se stane, když já dám teda, jo já vím co, já budu muset posouvat právě tyhle ty kostky, právě že až sem, a tím to asi nejspíš aktivujem. Jaj, no dobře, takže já teda musím posouvat právě tyhle ty věci, aby se mi to tam teda jako takhle dávalo pomalu, ale jistě, takže já ještě posunu teda tady tohleto a musíme to doposouvat až sem. Ale tak to není žádný problém, takže má to takhle tam jako naposouváme kompletně všechno a mám to během chviličky hotový, vlastně už jenom jednou a mám to vyřešený. Ale čuž na to, je to tam, je to aktivovaný a toto je fuel systém, skvělý. Dobře, jdeme teda na další systém, toto už je předposlední, ale můžete mi sakra vysvětlit, co budu dělat jako tady? Když já to zmáčknu, tak se něco stane, a když je tady to, tak taky nic, doháje, co se tady má dělat dál? Čemu jsou tyhle ty kostky? Můžete mi to vysvětlit? Já třeba v tuto chvíli teda vůbec nevím, nebo mě napadá, že by si SpongeBob stoupnul tady na ten systém. Jasně, ono to taky stoupnout může a já si stoupnu tady na ten. A v tom případě... Ne, kam, musí stát přímo na tom. Ale počkej, já ho tam odšťouchám a engine system activated, paráda, je to hotový. Tak to bylo celkem jednoduchý teda, ne, že ne, no dobře, jdeme teda na poslední systém. A co je teda sakra tohleto, to je něco tady s tím suitem, takže evidentně to musíme tak nějak otestovat. Takže hele, zmáčky tohle a zmáčky tohle a co se sakra stane? A? Life support system activated, tak paráda. No v tom případě máme kompletně všechno hotové, takže já teda teďko zajdu za tou Sandy a měli bychom to teda mít hotové. Máme zmáčknout teda tady tohoto tlačítko a raketa odletí.
Kámo, cože? Tak to je mega, jak to letí prostě za ovcem někam do háje, prostě no, do háje, jako by v podstatě na povrch pozemskej. A jo, ona je ráda hlavně za to, že jsme to teda otestovali a ona teda tím pádem potom může taky jako odletět, chápu to asi dobře. No dobře, takže Sandy máme teda za sebou, to bylo teda celkem jako rychlý, já jsem teda nečekal, že to bude takhle jednoduchý. No a teďko se teda vydáme za tím dalším, což by mělo být, ježma, tady vážně teda ten Kelp Forest, což by mělo právě být docela daleko teda, jako všimněte si toho, je to fakt docela daleko, takže já budu muset projít kompletně zátiší Bikin, abychom se tam teda vůbec jako dostali. Nejlepší by bylo, ale kdybychom tady měli samozřejmě nějaký auta nebo nějaký lodě, ve kterých bychom právě mohli jezdit a tím bychom si urychlili prostě cestu. Protože já mám takový dojem, že nějaký lodičky tady potom jsou, ne? No samozřejmě, že tady jsou. Vidíte tady sami, jsou tady, tak pojďme naskočit do nějakého jednosti těch aut lomeno lodi a vezmu si třeba tady tuhletu a pojďme teda to tady nějak pořádně rozjet. Jedeme se SpongeBobem. Kámo, počkej. Ježiš, to je to. Prostě dojedeme teda s tím SpongeBobem právě na tu druhou stranu. Já jsem hlavně mega zvědavý, tak kámo, jak to bude sakra vypadat tady v tím tom zátiší Bikin. Kámo, the salty spinoon, nebo spitoon, kámo, ježišpane, mám takovýhle salon. Co tady máme ale dál, jako koukám, že tady je spousta prostě charakterů, prostě tady máme nějakýho červa, že jo, na vozejku. Ježiš, kámo, to vypadá tak skvěle. Ježiš, tahle ta lokace. Že to je barák pana Krabse, pokud si to dobře pamatuju. A máme tady i jeho dceru, ježišmarja. OK, co tu máme dál? Tady máme evidentně kino, jasný. Co tu máme? Ještě nějaký jako věcičky, které bychom si mohli pamatovat právě jako z toho seriálu. Jasně, hele, máme tady evidentně asi tu. Ne, to, ne, to není škola, já jsem si myslel, že to je právě škola právě té paní Rybový. Ne. Ne, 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 počkej, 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 počkej. Kámo, to si ze mě děláte legraci. Já vážně jdu na učení se, jak řídit tady loď tady s paní Rybovou. Děláte si ze mě srandu. Takže já opravdu tady budu mít autoškolu, jo? Nebo prostě loďoškolu spíš dejme tomu. Dobře, dobrý den, paní Rybová, tak pojďme si pokecat o tom, jak SpongeBob neumí řídit loď. A doufám, že to bude v pohodě. Počkej, máme ale říká, že prej její loď je teda rozbitá a prej máme jí momentálně pomoct k tomu, aby teda ta loď byla nějak prý jako v pohodě. One scary road later. OK, takže prosím. Prosím. Já tady jako vážně budu mít nějaký závody prostě a já mám tyhle ty závody vyhrát. Já si ze mě legraci. Kámo, co to je za charaktery? Co to je tohleto? Here we are, the rock bottom racetrack. Dobře, takže my jsme teda na nějaký prostě soutěži v autech nebo co? Takže my máme v podstatě tady jako vyhrát, jo, mi chci říct. A tamhle máme teda SpongeBoba v tom burger káru. Ježiši Kriste. A proč je tady ten virečkový SpongeBob? A máme tady tím pádem i tohle týpka a zároveň tamhle máme toho Davyho Jonesa. Ježiši Kriste, no tak to je skvělý. Kámo, mně se hrozně líbí ty narážky prostě, co tady prostě v tom jsou. No dobře, pojďme se o to vrnout. Ready, set, go. Dobře, já si dám teda F5, aby jsme to teda měli takhle dál. A teda ne, že ne, jsou teda mega rychlý. Kámo, proč je tak rychlý? Já musím teda evidentně sbírat asi nějaký ty boosty, aby jsme teda byli rychlejší, ale teda, jak tak koukám, oni vůbec nemě řídit. Oni vůbec nemě řídit, oni vůbec se takhle reálně nevědí, jako co vlastně mají dělat. Tak čuště na to, jak prostě jednou furt neustále do těch, jak se mu říká, do zdí a podobně. Ale jako dobrý, já, zatím to teda vypadá, že bych to měl asi možná vyhrát, teda pokud tamhle ty dva, co jsou přímo přede mnou, tak jako aby to teda taky jako prohráli přímo, aby tady nějak jako blbě narazili. Kámo, ale teď se mi to tady mega laguje. Dobrý, už je to v pohodě. Ježiš, teď se dostaneme teda takhle nahoru, jasný, to nás takhle vybustí. A teď jsem zvědavý, koliká teď teda jsem. Mně to tak přijde, že jsem momentálně první. Protože myslím si, že jsem kompletně všechny teďko předjel. Takže já doufám v to, že to takhle i dopadne. Protože jestli ne, tak jsme úplně totálně v žiti. Ale zatím v cajku, zatím úplně totálně v... Ne, to je zrovna ten, ježiš, jak se tomu říká, no, červ kurňa. Dobrý, jsme v cajku, tady se hlavně vezmi boost, protože ty boosty ti pomáhají jak hovado. Ano, má se dostane dolů, tady je to velká škeble, kurňa. He, co se stane, když prohraju? Prostě paní Rybová bude naštvaná, nebo jak to mám jako chápat, protože jestli prohraju, tak budu celkem asi v řitině, protože si myslím, že ona nás asi seřve. Nevím, jako škoda, že se nám to tady prostě neukazuje, kolikátý v tu chvíli teda momentálně jsme, no, protože si myslím, že kdyby se to tady ukazovalo, tak by to bylo, ne, zase tady ten červ. Bylo by to prostě daleko lepší, kdyby se nám to tady ukazovalo, no. Ale tak jako uvidíme, zatím to teda jako vypadá fakt na to, že jsem momentálně jako první, teda pokud by samozřejmě ten dvědečkovej SpongeBob jako momentálně nedostane, dostali ho, dobrý. Myslím si, že to máme vyhraný, protože oni jsou všichni za mnou, tam dokonce David Jones je úplně totálně vzadu, takže super, vyhráli jsme. Ježišmarja, to je super, a ten dvědečkovej SpongeBob za mnou, ježiši, to je top, dobrý, takže já jsem spokojený a vyhráli jsme možná tady tu loď,
nebo jak to mám chápat? Jasně, takže prej, že jsme teda vyhráli právě tady tuhle tu loď, tu špičkou, a to právě to, co ona právě chtěla, aby jsme právě vyhráli. No a teď už si ve finále máme jenom pokecat se SpongeBobem, takže uvidíme, co teďko SpongeBob pro nás má. Jasně, takže jsme evidentně pomohli úplně kompletně všem lidem, co tady jako teda on chtěl, tak jsme jim všem pomohli a teďko prej půjdeme evidentně slavit se všema lidma v nějaký tý laguně. Dobře, takže jdem teda na to, on nás tam teďko portne o 12 sekund později, jasně. Dobrý, Vojtej takhle pořádá všichni slaví, že jsou všichni úplně totálně nadšený, takže paráda, kámo. Dobrý, máme to hotový. To bych chtěl říct, že fakt ta mapa byla takhle krátká, já jsem fakt očekával, že se nám ještě nějaký nový věci odemknou, ale evidentně asi ne, no. No počkej, já si pokecám teda ještě se SpongeBobem. Ok, protože jestli jsme rádi se vrátit zpátky na party, jasně, protože všichni nám chtěli jenom poděkovat za to, že jsme jim prostě vlastně pomohli k tomu, aby teda všichni měli svůj nejhezčí den svého života. Což teda ne, že ne, to bylo docela pěkně trapnej teda den, ale ne, že ne. No a všichni tady samozřejmě slaví právě na týhletý obří party, je docela zajímavý, že tady dokonce i samotný Plankton, to se docela divím, protože ten teda jako moc jako nejlepší den teda fakt jako neměl, no. No ale jako parádička, vypadá to tady jako velmi pěkně, ale je to fakt velká škoda, že tohleto je vlastně teda tím pádem konec týhletý mapy, protože já jsem fakt čekal, že se ještě něco novýho odemkne, bylo by to prostě skvělý. No ale tak či tak, doufám, že vám ta mapa líbila, protože mně se to líbilo moc, protože já mám SpongeBoba hrozně rád. No a pokud se vám to líbilo taky tak, tak lidi hoďte prostě like na tohoto videjko. Napište mi ještě tak, co se vám asi jako z těch všech věcí líbilo nejvíc, jaká ta akce. No a my se uvidíme zase někdy příště u nějakého dalšího videjka zase z Minecraftu nebo z něčeho jiného a doufám, že už v sobotu konečně u nějakého dalšího vlogu. Nebojte se lidi, snad už další vlog bude. Tak se zatím mějte a zatím čus.